Camo. Já si vždycky myslím, já mám vždycky nervy, protože si myslím, že jsem dostal třeba za totální raketu. A vole, pak se podívám na ty hápka a zjistím, že jsem dostal za 20, super. Super, jaja. A zdar, vole, na troj. Black vyhrál ty tři suba, že jo? Asi ho někdo má, co? Fortnite čo z minus 80 jen tak? Není to broken ta zbraň, ne. Level 10. Piu. Ty kurvo. Carriage. Ah! Umři, prosím. Ne! Kámo, jdi! Ta hra je tak do p***o. Já jsem rád, že držím zeď, no. Prosím, nechte mě, prosím. Let's go! I am Carnage! Co tady dělá týpek, p***o? Poink! Boom! Skoro. Teď ho budu pressurovat, ať se nevyhýluje. Teď on bude začne stavět a jenom POINK! What? Was ist das? Nula ping. 3, 2, 1, smrt. Kecám, nevidím ho. Kámo, to je gážovina. To je gážovina, super. Third party, milu tu hru. Hádejte, kolik má HP, jedno. Hádejte, co se stane, dostanu third party. Děj! GG. What? Okay, this is f***ing joke. Nemám na beto. On má nula ping, já to ležím na tohle. Proč letím tak pomalu? A že ti to vyhrál fight? No shit, kámo. Tak já nemůžu zatrát, že nejvíc broken předmět in-game momentálně. Já to do té hry nepřidávám, vole.
Ještě jednou jsem přemne taková vesnice a někoho přísám ho. Fakt to nepřidáváš do hry, jo, fakt přísám. Však bych to přidal, když přidám 10. 10 symbiotů, jak bylo ve Venomové. Žlutý, fialový, oranžový, černý, ten je vlastně in-game. Can we win this game? A když nedáme, tak dostaneš permu, Dave, že si pojebaný žebrak. Čakos. No, super. Nádhera, super. Jo, líbí se mi takhle začíná fajn, no. Wait, what? Já jsem ho hitl. Já jsem ho hitl. Jak jsem ho hitl, jo? What the, what is that? Kámo, ale legit, mě to tak nebaví ty arény, holy shit. Get the fuck out of my game! Come here, bitch! Get out of here! Scorpion. Ještě to kámo, Mortal Kombat byl strašně dobrý v tom do... Já jsem ho viděl tak třikrát třeba. Nazdar! Týpek začne popat biga, vole. Jde se napít, vole. Zničen z aren. Dehydratovaný, já se ho přitáhnu, chudáka, vole. Hodně anaky moment, hodně anaky. I'm dipping. Takže ty utíkáš a najednou se zastavíš a chceš mě fightit, jo? Víš, koho fightíš? You are fighting the Venom! Oh, já jsem myslel. Kamo, to je strašně hard trefit ho tím spasem, ale když ho přitáhneš. Tenhle týpek mě dostává VQ, je ty p***a. Haha, to byl last? OK, tak to byl sick win, ale.